vítám vás do dalšího videa a dneska to je opuštěný cukrovar, je to velký oběd, tak nevím, jestli to bude na dlouho nebo tak. Já myslím, že se na to můžeme vrhnout a jdem na to, já jsem ještě ospalej. Cože? Hej, to je libový. Vole, lidi, to je úžasný. Ty krávo, bacha, tady jsou díry všude. To je nějaký hasičák, nějaký jetpack. Spíš jdem tady. Ohohoho. To je škoda, no. To se všechno propadlo. Ano, já se dostanu nahoru. Myslím, že jsme našli to, co jsem chtěl. Oh my fucking god. To si děláš prdel, ty král. Si připadáme jak v Jurském parku. Vole. Typ je libovka. Táč si tady. Jo, chápu. Tady ono mě duší dolů, já to je to. A jo. A si myslíš, že tamhle jsou ty prkna dřeva? Vidím, no. Jsou fakt dobrý, vypadá to luxusně. Myslím, jestli tady půjdou tahle dvě, podle mě mohly ještě vydržet nějaké schody. Hm, mohlo by. No, to je něco neskutečného. Tak... Aha, koupka. Tady balancu. Aha, koukám. Tak jdeme k nějakým pecím tady. Ty krok, prostě jsem vám zlomenou. To je jak v jiný dimenze, lidi. Malý mech tady. Obrovský žár. Z komíny tam, proto tady... Nějaká krabice. Samý cihly. To samý díl. To je strašný. Je hluboký asi 30 metrů. Jaký blbosti tady. Thank you.
Creation. This creation. Ty krása. Hustý. Ty krása. Tam mají už asi? Lidi, my jsme z toho vyšli. A jsme v nějakém pralese. Hele, ty zdi. To je v area 51. Krásný. Schody. Já udělám druhý díl.